21. listopadu ožila jeseňská kaple bluesovou muzikou. Uskutečnil se zde jeden ze satelitních koncertů šumperského mezinárodního festivalu Blues Alive. Přijeli sem zhrát finské duo Juha Kartáno a Jone Kuluvara, slovenské Blues House s trávskou zpěvačkou Janou Růžičkovou a také blues banda s Jurajem Mojo Hruštiakem. Českou scénu zastupovali Tondown a jeseničtí Yes Blues. Atmosféra koncertu byla úžasná a posluchači dostali řádnou porci vynikající bluesové muziky. Každou skladbu právem odměnili bouřlivým potleskem. Šumperský Blues Alive, který se řadí mezi nejkvalitnější festivaly v Evropě, počítá se satelitními koncerty v Jeseníku i v příštích letech.